A uslyším vás? Zkuste mi něco hodit. Suflér, to je pro mě základ, víte? V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Cože? V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. To jsem blázen. Zkuste to z druhé strany. V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Že v Českých Budějovicích by chtěl žít každý? Ano. Co to je za blbost? Byl jste někdy v Budějovicích? Mistře, to je replika, kterou jsem namátkou vybral. Ale to já slyšel už tamhle odsuť. Ale nechtělo se mi věřit, že byste říkal takový nesmysl. Panstvo, na Budějovici já mám ty nejhorší vzpomínky. Prostě vymotuj. Památeční. A jsi tam. Vyšli duchové z lesa ven, jsou tady jenom na týden. Jeden se kytarou vohání, druhej mu motýly nahání. Pátej buben přináší, asi mu straší. Je to skupina na lovu motýlů, skupina na lovu motýlů, skupina na lovu motýlů, já skupina na lovu motýlů. Vyšli pěsové z rozbalin, vyšli pěsové z lesa ven, jsou tady jenom dnešní den. Ubírají se po kolejích, ubírají se po kolejích. Výhybku se hazujou a kam pak dojede tenhle vlak. Je to skupina na lovu motýlů, anebo skupina na lovu motýlů.
motýlů. Skupina na lovu motýlů je skupina na lovu motýlů.